Air Travel, dobrý den. Dobrý den, chtěla bych rezervovat zpáteční letenku z Prahy do Brna na úterý 19. března ráno. A kdy chcete letět zpátky? Čtvrtek 21. března dopoledne. V úterý ráno tady máme jeden volný let. Odlet 9.15, přílet v 10 hodin. Přejete si business nebo ekonomickou třídu? Business třídu pro oba lety, prosím. Ve čtvrtek jsou k dispozici dva lety, první v 5.15 a druhý v 10.25. Tak ten pozdější. V kolik přiletí? Přílet na Ruzině v 11.10. Cena letenky včetně letištních poplatků a manipulačního poplatku je 5 725 korun. Na jaké jméno a adresu bude rezervace? Rezervace bude na jméno Jan Koutecký, MTEL SRO. MTEL všechno velkými písmeny, tak jak slyšíte. Adresa je Vinohradská 12, Praha 2, 120.00. Fakturu prosím vás pošlete na e-mailovou adresu jkosova@mtel.cz. Dobře. Rezervace platí ode dneška a letenku musíte zaplatit do 10 pracovních dnů.